Jakmile se Eva Farná objeví na pódiu, dokáže během chvilky strhnout dav a zaplnit svojí energií celý prostor. Když začínala, bývala vždy všude nejmladší. Teď už je na hudební scéně 10 let a fanouškovská základna jí stále roste. Co má její přítel společného s kytaristou ze skupiny Slza a jakým způsobem jí seriál Cobra 11 zachránil život? Eva se narodila v Třinci a má tedy české občanství. Vyrůstala ale v pohraniční polské komunitě a tak se jejím mateřským jazykem stala polština. V jazyce našich sousedů vystudovala základní školu i gymnázium a rok dokonce chodila ve Varšavě na vysokou, kde zkoušela práva, aby měla případně zadní vrátka, kdyby přestala zpívat. Nakonec se ale z časových důvodů rozhodla jen pro jednu cestu, a to pro tu hudební. Psal se rok 2006, když se na české hudební scéně objevila tahle tehdy teprve 13-letá zpěvačka s rovnátky a rozpustilým výrazem. Ovládla všechny české hitparády debutovým singlem Měl jsi mě vůbec rád. A to byl start její velké kariéry, v průběhu které musela učinit několik důležitých rozhodnutí. Tím jedním bylo zkusit prorazit i v Polsku s písničkami ve své mateřštině, což zafungovalo stejně jako u nás a Eva se tak stala hvězdou nejen na české, ale i polské hudební scéně. Za tu dobu vydala 4 studiová alba v češtině a 5 v polštině. Na svém kontě má přes 30 singlů a videoklipů, téměř 10 koncertních turné a více jak 500 odspívaných koncertů. Eva se netají tím, že věří v Boha, který jí pomáhá na cestě životem. A stál prý při ní i v den, kdy se nad ránem vracela z oslav po složení maturity. Měla totiž těžkou autonehodu. Usnula za volantem a narazila bokem auta do stromu. Přestože auto bylo na odpis, zpěvačka vyvázla bez zranění. Před čelním a možná i smrtelným nárazem ji prý zachránil seriál Cobra 11, kde v jednom z dílů hlavní hrdina vysvětloval, že se má řidič za každou cenu vyvarovat čelním nárazům. A tak na poslední chvíli auto strhla do strany a zarazila se o bok. Tehdy tato kauza byla jedním z hlavních témat bulvárních médií. Evě totiž našli zbytkový alkohol v krvi a přišla tak na rok a půl o řidičák. Pro Evu je a vždy bude rodina a přátelé na prvním místě, a to i před muzikou. Ráda svoje kamarády hostí a v jejich přítomnosti odpočívá od zaplněných sálů. Když potřebuje úplně vypnout, většinou si pustí film nebo seriál. Největší relax je ale pro ní spánek a poslední dobou také vaření. Absolvovala dokonce i kurz u Zdeňka Polrejcha a jednou by si prý chtěla otevřít svoje bistro nebo kavárničku. Málo kdo o Evě také ví, že kromě pěveckých soutěží excelovala i na sjezdařském svahu, který ale nakonec vyměnila za pódia. A co Eva a muži? Svoji první velkou lásku a také zlomené srdce zažila s bývalým kytaristou ze své kapely, s Markusem Tranem. Další médií sledovaný vztah byl s Tomášem Klusem. Ten začal po jejich společném moderování Cen Anděl a trval jen pár měsíců. Přestože se měli a stále mají vzájemně velmi rádi, jejich časová vytíženost jim nedovolila trávit spolu tolik času, kolik by si přáli, a i v tomto případě musel nastat bolestný rozchod. Od roku 2013 je jejím partnerem kytarista Martin Chobot. Ten se do její kapely dostal v roce 2009, kdy probíhal konkurs na muzikanty. O místo v Evině týmu tehdy bojoval i současný kytarista Slzy Lukáš Bundil. Proč chcete hrát zrovna s Evou? No tak, jakoby líbí se mi prostě ten styl muziky, co dělá, líbí se mi, jak zpívá, je to podle mě talentovaná zpěvačka. Eva naspívala řadu úvodních písní pro české seriály. Jednou z těch prvních byla v roce 2008 Jaký to je k seriálu Ošklivka Katka. Její hlas je spojený i s animovaným filmem Zpívej. Nejenže k němu naspívala několik písní, ale nadabovala dokonce i jednu z hlavních postav. A to jak v české, tak i v polské verzi. Tahle energická zpěvačka drží i několik rekordů. Stala se nejmladší zpěvačkou, která získala na slavících ocenění Objev roku a v roce 2008 bronzového slavíka. Těch má v současné době už 8 a k tomu desítky dalších hudebních ocenění. A to jak z českých, tak i polských soutěží. Stala se také nejmladší porotkyní československé superstar. Jak chceš mi se u dítě, když se nechce dotknout?
A koho byste si neměli nechat ujít v příštím díle? Do kariérního i osobního života tentokrát nahlédneme španělskému krasavci Enriku Iglesiasovi. Tak se nezapomeňte dívat. Silvie Mikošová, Evropa 2.